Každopádně dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího videa na kanále Hedr.cz a dneska jsem tady s Matějem. Čau. A dneska to uděláme takový speciálek, protože budeme to točit z dvou pohledů. A můj pohled bude na mé free to see, nebo jak to mám říct, prostě, že to uvidíte zadarmo na YouTubeku. A Matějovo pohled, protože tam má takový hezký skiny. Matěj, vy třeba tady ten, co jo. Si vybral, tak vypadá jako jeden rakouský malíř, takže tak, prostě tam jsou všechny mody a tohle, a to by mi na YouTubeu neprošlo. Každopádně to uvidí členi na mým kanále, bude to tam zdarma pro vás jako pro členy, bude to prostě takový bonusový obsah, dá se říct, takový 18+, bonusový obsah, sedím se, že na to bude hned červený dolar, jako to bylo. Každopádně nastavili jsme si tady obtížnost pro pokročilý, což je ta druhá nejhorší, jakoby, protože jsem nechtěl dát úplně tu první, tam nás zombíci dají na pár hitů a to s Matějem asi nezvládnem. Takže zkusíme tu pokročilou. My tuto, takže to je. takže jdeme na to teda, já to zapínám, je to teda první kampaň z dvojky, takže jsem na to zvědavej. Každopádně jde tady vidět velký rozdíl toho, když jsem natáčel jedničku a dvojku, ta jednička má o hodně horší grafiku. A to jsou jenom, myslím, rok po sobě ty hry, tyjo. No. Tak jsem zvědavej na tu těžkou obtížnost. Matěj, a máš tam i jiný obrázek té mapy, tady těch čtyřech. Já tam, oni se mi rozbili ty mody, takže já to najíba dvě postavy teraz. Okej. Okay. Já jsem si to musel ještě upravit potom, ale nechci se mít tam teraz. No, budu si muset slumit hru, protože mi to hřve. Tak co, fungují ti mody, Matěj? A jo, ale vidím těba a sebe. To stačí. A zombíky, vidíš nějaký jako jinak? Jsou všechny cestnou teraz, takže nevím. Okej. Okay. Ty mám nějakou velkou senzitivitu tady v týře. Počkej, já si to trošku zmenším. Jo, to už je lepší. Tak jo, jdem na to, Matěj, tak pojď. Ne, mluvte boti, furt mluví, ty. Jak vypadají zombíci? Vypadá to furt tak, jo, Matěj? Jo, ale já si nevíš, jak to mám. Já si to pamatuju, jak byly ty na N prostě takový ty vojáci za druhý. Ano. Jo, správně. Tady jsou pistolky, co máme tady? Já už jsem dlouho Left 4 Dead nehrál, ty jo. Tady je, Desert Eagle, pěkně, a nějaká kyselinka. Zatím nám neubírají moc teda, na tuhle obtížnost, čekal jsem to horší. Jokej! Dobrý jeden. Jak vypadá? Jak vypadá, Matěj? Jak vypadá boomer, schválně? Tak jo, jasně, dobře. Samý krásný věci. Já se obrám ty duálky, ale... No, ty jsou asi lepší, no. Jseš poblitej pořád. Jo. Věc. Nevadí. Tak jdeme, pojď. I'm not a zombie! Yeah, sorry. Matěj, furt je tady ta televize. Já tak to nevím. Schválně. To je na jednom městě. To bude tam na jednom místě, počkej, přejdeme to až sem. Bacha na charger hlavně. Jo, je to tam stále. Ukaž to, diváku. Tady to je, jo, v té televizi. Jo. Dobře. Matěj to vidí úplně jinak díky těm modům, že jo? Já jsem samozřejmě nechtěl jakoby to kvůli YouTube, aby se to viděli normálně. Ale potom ale samozřejmě... Ale nezmažu na tom, proč to ne? Jo, a proč mi to tam dám? A to nezmažu? No tak já tam nemusím dát monetizaci, jakoby. Ono to jenom řeší, když to máš jako peníze, víš? Za peníze. Jo. A proč mi to nebudu dávat, že jo? Ještě budu vydělávat na členech, na reklamách. A členové by neměli vidět reklamy, si myslím. Oni by to tak... To nevím, jak funguje. To já taky nevím právě. Kámo, ten Deagle je docela dobrý, já jim dávám one tapy, jo. Takový headshoty. Hele, sekera.
Tady bude zase televize, ne, Matěj, tady? Je tu, jo. Tu televizi si pamatuju, jsme koukali s Klaudičem tady. A je tam je další. Tady. Já tam teda nic nevidím, já tam vidím, ani náš odraz tam není, Matěj, ne, my neexistujeme. Tak já si dám asi už prášky, protože, Matěj, ty bys měl taky dát něco, protože už máš málo života. Dám si. Tu vole, jako ten, ty hitboxy jsou jaký zvláštní tady v týře, co je? Viděl jsi na druhou osobu a já mám moc, že on začal tancovat, ale on to nefunguje na to. Ty už máš zbraň? Ne, vy máte pistolky. Ne, ne! Záda. Tady jsou, tady nějaká bomba. A tady máš prášky, Matěj, když tak. Pringles. Pringles. Ty máš Springlesky vlastně tady, že? Jo, jo. Kámo, ten Deagle je velký. Ano. Můžem? Co? Můžem to hodit? Tady? Já a to neubírám, myslím to tolik, jako. Škoda. Zombie. A počkej, a ty vidíš jenom nás a je dva nevidíš, jo? Je, oni vypadají jenom... Ne, já vidím teba a teba. A co, a ty vidíš normálně teda, jako? Jo, jo. Jo, jo. Si pamatuju, když jsem viděl to video Shrek is Love, Shrek is Life, to jsem byl zrovna já, ne, ten Ellis, vole. Kde jsi, ty jsi zmizel? Jo, tady seš. Ne, Aďa tu stále je, neboj se. Slyším je, Smoker, tady. Konečně. Pistol. Už jdou. Ty vole, těch je, Matěj. Jo, jak se procházejí tady, ne, prostě. Pozor, ty má charger! Ne, do vohně, ne! Robíte zvuk, ne. To nedělej. Další, to byly nějaký zvuky, že jo? Je. Ubírá to, nebo ne? Asi ne. Proč si budu kovnicu. Ne, zase nějak inspektovat ty zbraně. Jak jako? No, že si jich pozorím jak v CS-ku. To nevím. To nevím. Pane, doufám, že ten bitrate vypadá dobře. Kolik jsi tam nastavil ty vůbec, Matěj, bitrate? Uf, nevím, nepamětám se. Ahoj. Špakuva, no teda co je. Jsem se tam šoupnul, pojď. Počkej, já to hodím tam. Jo, to je dobře, jen to tam hoď, no, aspoň se jich zbavíme. A ta první mise není zas tak těžká, kam jsi to hodil vůbec? Tam někde. Kam, já vůbec nic nevidím. No, kdo tě chytil? Nebyl jsem ho. Left 4 Dead natáčíme. Tak, už tam bude Matěj, pojď. Kouvej ječot, který dostal, jdeme rychle dovnitř. To je zatvoraj, ne? Či? Jo. To si myslím, když si to tam dáš, tak to tam potom i nebudeš, stejně jak jsem myslel. Je. Ah, oh, speciální zabiják, Matěj. Ale co, a to není zas tak těžký, jo, jako... Jo, já neprdím, jo, jo. Čekal jsem to horší teda, jako, s tou obtížností, když jsme to dali na pokročilou. Tady zatím vykosím ty zombíky, takhle přes to. Tak je zbraně normálně? Potom je čo za zbraně? Zbraně budou potom dál, ty MPce a tady to. Co bude to zase? Ale zbraně toto. Já to by to nevidím jako normální zbraně, ale na to skin. Jo, ty máš skin vlastně, jo, jo, jo. Ale já hodím granátama někam do zádu. Ať tam jdou. Jdete k tomu, šmejdi. A teď vás zabiju všechny. Ono, když jim střílíš do hlavy, tak to nic neudělá. Tady by měl být granátovet, myslím. Nevím. Byl tady vždycky, není tady už. Tyjo, ty jdeš hodně dopředu, ty se toho nebojíš. Já nevím, mi se to vždy pošlo. ty vole, boomer! A smoker někde. Kam nic nevidím, když jsem poblitej. Jo, absolutně nic nevidím.
Viděl jsi šibičku? Jo, jo, je to tohle. Počkej, taky máme molotov? Někde tu je teda. To to rám je asi. To bude vpravo. Jo. Venku. Tady je ta bomba, kdyby si chtěl. Počkej, já si podívám. Ale tu je na zemi zbraň zase. Ne, to si dobral něco. Prášky vezmu. Počkej, tak já vezmu to, co bylo tam nahoře a zapálíme ji. Tam je, okay. Tam je barel. Protože přes ní to jen tak neprojdem. Hřve, ne. Jaký jsi ty hřvat, Matěj? Normálně, normálně. Normálně? Já nevím, že tady mám vůbec kentros. Já si pamatuju, jak jsme hráli jednou, kde to bylo, tady bylo někde barel. Jak jsme hráli Minecraft mod, normálně tady v tom. A to byla moje slepice, tyhle. To je dobrý náhodou v tom Minecraft modu, tenhle forem mě strašně bavil. No těžrám, jestli. Textur pack všechno, tyhle, spitr tamhle. Umři! Kámo, ta brokovnice moc neubírá teda. Já to vezmu. A jdeme. Zapálíme ji. Někde je smoker. Doufám, že nechodí, ty vole. Že je na místě. No, ona i chodí někdy. Je vpravo. Vpravo? Otevři. Jo, počkej, je vpravo. Není tady. Já ji nevidím. Jo, to počujem. Čím na druhé straně. Je tady! A chodí, pozor, já zapálím. A zdrám! Matěj, střílej, ona půjde po mně! Ty vole, ta byla nějaká rychlá, ne? To je mrtva? Ale jo, ale ty vole, jak byla rychlá, ne? Já se vyhýlu teda. Bavili jsme se vičky. Krásná. Matěj, jak vypadala u tebe? Normálně. Já nevím, oni na sebe leželi, já to nevidím. Kámo, ta brokovice úplně k ničemu. Slyším boomera někde, už je mrtvý. Je mrtvý. Další bomba. Ej, máte zombasové, jděte na ně. Teď si nemůžu vybrat, kterou bombu si vzít, jo. Kam lezeš, ženská, ty vole. Něco odťahat. Ten někdo rozbíjí dveře. To jsou zombice. Trabant. Tady by měl být zbraně. Další vička. Ty, já jsem se lekl, Matěj, pomoc! Já jsem se lekl, kámo, teď jak svině. A kačko, a kačko. Ale Skar je takový jako s dávkama. Yeah. Spitr. Dead. No. Matěj, ty jsi skoro mrtvej. Já jsem stál celý v tom. Tak se vyhýluj. Já tě budu krejt zatím. Tak a jdeme. Hej! Já si říkám, proč můžu dolů. Ale molotov. Čekaj, jak já hodím tam. Máš míso? Jo, máš, ok. Hele! Paráda, adrenalin, dej to sem. Ty vole, já tě chyl. Jo, tady bude tank nahoře, ne, Matěj? Asi hej na vlasu, no to je většinou. On byl v tom obchodě skoro, ne, nehora. Nevím. Je tady molotov? Ty máš molotov, ne, když tak? Mám. Okej, okay, tak ho zapálíme. Počkej, tady je i tady ta blbost, teď to jsem. Já ho slyším, je tady. Je dole. Já už počím od Bušreka. Jo? Je tady. Tak počkáme, až přijde, já ho zapálím. Kde? Nejde nám záda, doufám. Aaaa, Charger, ty vole, no, Matěj! Matěj! Matěj, je za tebou, zapalo! No. On přelesl, má ten plot! Aaaa! Je dead? Ne, není! Ne, mami! Rušil mě zvedá, kam jde ten tank? Co se stalo, kámo? On nás skoro zabil. Oh, adrenalin, jdeme dál. Jde tady bunnyhop, Matěj. Jo, to je celkem hejno.
Ten zvuk jinačí, ne úplně. Yes, lékárničky. Matěj, lékárničky, pojď, než to seberou ty boti. No, já si tady asi vezmu M16, to je mnohem lepší. Nic jiného tady není, co? Deagle, náboje. Škoda, tak jo. Ještě se vyhýlu, tak. Jo, laser to je. Vzali jste ty lékárničky? Jo, vzali. Laser, no. Laser na zbyt? Mám. Tak jdeme. Ten tank byl jako těžký docela už, Matěj. Ahoj. Ten byl docela těžký jako teď. Matěj. Jdeme. Sebrat zbraň na blízko. No jasně, že potřebuješ školu. Tak mě krejte, když tak, oši. Počkej, ale nečo stojím. Už běží, Matěj! Jsem jockey. Jo, na to zbraně opojí, dobré. Mám kolu, Matěj, krý mě. Zkusím to tudy vylíst nahoru, jestli to půjde. Vypadni, už nemůžu mlátit. Jde se skočit, nejde, já to musím obejít. Ne, vypadni. Rychle. Uni! Ne. Blbý zombíci. Tak to speedrneš. Jedu. Chci mu to tam dát, rychle. No, hoď mu to tam. Teď už vystřelil tu raketu? Jo, už. Tyhle, tady je zombasu. Matěj, jsi na zemi! Jo. Kdo tě dostal? Zombíci? Zombice. Tyhle, jich tady je, ale. Ošetřete Nika pomocí lékárničky. To je bot, to je dobrý. Jsi mantra. Jdeš se vyhýlovat, Matěj? Počkej, já tě vyhýlu. Tě ošahám, jo? Ty můj krásný hi, nebo říkat dál. Hit to. Ale kam teraz, co dělal to? Tak to moc nějak nedohodil teda. Boomer, pozor, dobrý. Ale tady něco je. Lékárnička, nice. Jo, až do zádu musíme. Počkej, já hodím pipe bombu tam někam do zádu. Ať je to tam za to. Boomer zase někde. Charger! Dobrý. Tak jdeme dovnitř už. Třeba farmím nějaký killy pro jistotu. No já se vyhýlu asi už teď. Krása. Jako už to nebylo tak jednoduchý, Matěj, jo? Budu tě kecat. Ale hej. Je to toto. Jo, tohle si pamatuješ, jak jsme hráli proti sobě. Já jsem hrál strašně krása, to nebudeš. Počkej, teď musíme jít tu dmou. A obuši tři náboje. Tady dolů, ne? Jo. Aha, já probím. A teď tady, hele, tam je něco jak vzadu. Spitr. A brokovnice, to bude lepší. Tady ta. To je rychlopalka. Molotov. Co je tady dalšího?
A pozor, Charger, tamhle. Tam běžu. Kde? Mrtvý. Boomer! Jež. Slyším zvičku zase. Bude někde nahoře. Bude nahoře. Jo, v té uličce. Doprava? To jo, to mám jít, ne? Ne, tohle asi ne. Ale můžu se tam je podívat. To, podíváme se, co tu je. A myslím, že tudy ne. No, to Antr. Ty lasery tady. Tady nahoru, myslím. Jo, tady, tady, tady. A! Ah! Ty vole, Antr! Dead. Následil. Co to je u tebe, ten Hunter vůbec, jak vypadá? Tak. Nahoře je ten. Jak mám zabít, jo. Sisko. Vyčka tady. To. A zdrhej, Matěj, zdrhej. Ona jde po tobě. Hej. Uteč, skoč dolů. Je dobrý. Co tady? Kam je na boje někde. Máš tady golfovou tu? Jo. Ještě máme dost nábojů. Tady další brokov. Jo, ty vole! A já to schytal, ty vole. Probiám. Díky. 38, to ještě dost. Tak tady jdeme sem. On máme čas, takže já se vyhýlu. Je tam boomer. Asi záda. A nebo dole. Mokovo, ne? No. Ty máš člena? No, jako jo, mám. Dobre, tak ty to budeš určitě pozerať. Jo, to se na to podívá, no. Na co? Matěj, vem si tady adrenalin, když tak. Já ho mám. No? Ale nevím, prostě už. A ona tohle je ta brokovice, prostě OP. Naboje? Aha. Naboje, yes. Molotov. Co tady? Ne. Zase smoker. Kde je? Tam. Jokej! Tam je opět. Tak jdeme dál. A sakra. Jdeme, Matěj. Spitr. On nám tady zničil cestu. Rychle. Nahoru. Kamo, nic nevidím, absolutně. Kde? Musíme nahoru, ještě tam. Tady jsou ty schody nahoru, Matěj. Rychle. It's not funny anymore. Já už běžím. Tam je jockey, ty vole. Ale jo, musíš do ní dát víc hitů, aby umřeli. Smoker. Já to hodil. Rychle! Oni se tady spawnujou, vypni to. Spitr! Blbý zombíci, u ní, ne. Oni tady zatarasili. Prej, are you flying? Fine. Jo, are you fine? Je, yeah, děkuji. Aha. Díky za heal, chlape. Bot se snaží do mě, hele, tady je lepší brok. Samo si ne, či? Jo, jdeme. Oh! Ty, a další! Láta chytila se mě! Jste moji dva, jo. Nevím. Hele, tady něco je. Bomba, dej to sem. Tady nefunguje polistik modul, no. Tady taky ticho, ne? A, díky. Ježiš, zase jockey.
ta brokovnice. Ty rychlopálky jsou strašně dobrý tady v té hře. No, jsou full damage, ten boomer. Ne, zombíci nemají full damage. Ne, ale to jsou taky ten boomer na full damage. A hlavně můžeš líst po zdech, ale jenom na těch vyznačení, co si teda já pamatuju. Jsem safe v zóně. Co tady je za zbraně? Hele, SGčko tady je. Ale nedá se s tím přiblížit. Jdeš, Matěj? Jo. Jsi v pohodě? WTF? Ty bys si viděl, jak jsi se hejbal. SGčko, zkusím to SGčko. Jo, my jsme tady vlastně, ježišmarja. Ty můžeš držet shift, aby si běžel pomalu. Tak jo, jasně, no. To fakt zní jak SGčko. Ne, to ne. Matěj, benzín. To je poslední mise, tady to. OK? Dělej, pojďte, Matěj. Ne, Matěj, ne, ty vole, prášky! Ty vole. Já se vyhýlu teda, děkuju. Třináct, jo, jich máme nazbírat teda. No tak já je vyhážu ze zhora nahoru teda. Teda ze zdola nahoru, obráceně. Rychle. Jo, oni budou chodit, že jo. Ne, žádný smoker. Nebo to házej dolů, Matěj. Jo. Ale zase tě nemůžu krejt, tyjo. On jde za tebou, Nick, takže. Nebo já ti pomůžu, já jdu na druhou stranu. Stej zveš. Slyším, paráda, už jde horda. Jo, oni mi jdou záda. No, no, ne, bomba! Jděte na tu bombu tam. Co je, oni jdou furt do mě. A ubírají hodně, ty vole. Ještě obklíčí. Ne! Tu je tady za kvičináčem! Co lepším? Co se vyhazuje? I love him. Yes. Kolik jsme jich tam vyházeli? Matěj, co děláš? Jak se skočit dole? A pro jistotu nic. Už jdu zase. Já tam nahážu už. Kámo, to musíme dát, tyjo, pojď. Na co tam potřebujeme tolik toho, tyjo? Benzínu. Já bych došel daleko. Jo. Jako, ne, nikdy jsem neviděl, že bych musel 13 kalistrů nalejvat do svého auta, teda, jako. Co se to on zdá? Nebo jestli jsou poloprázdný, nebo jak to je, tyjo. Jockey, jockey. Jsme v půlce, Matěj. Rokovnice. Ale. My už nemáme žádný lékárničky, koukám. Tank! Jo. Máš molotov? Mám, ale nevím kde. Slyším ho. Nika sejmul. Dobrý. Ne, kyselina. On ten tank furt žije, trfil zo. Matěj, střílej, střílej, střílej. Já se vyhýlu a jdu pro ně. Nick je mrtvej, do prdele. On si jde pro tebe, ne, dobrý. Já jí zvednu. On je mrtvej. Krej nás, když tak. Já probím pro.
Díky. Tak pojď, jdeme. Co to zase řve ta ženská? Mají furt nějaký problémy ženský, tyjo. Zase řve, ty vole. Stačíš, tu dáme jenom my dva, ne? To se taky počítá, Matěj. Jo. Zdráme dolů. No, počkej, ještě nahoře jsou nějaký. A tamhle jsou dva. Proč se nevýhluje? No. Matěj, hlavně neumírej teď. Molotovi! Ne. Matěj, vy umřete? Ne, ale mám tu dost veľa tých zombíkov. A keď asi hej. Ne, Matěj! Máš adrenalin, píti si ho! Tak nic. Běžím. Charger! Oh, běžím. Wow. Píchni si ten adrenalin asi, Matěj. Ne. Tkám to asi nedáme. Nemáme na to životy. Proč 13 zrovna? A Jukej, ne! Díky. No je co? Tam prostě nelali, už jsem na zemi. Ona to sem hodí, ta svině. No ti ne, zdrej! GG. Nevadí. Musíme hned běžet pro ty kanistry, co jsou nahoře. Matěj, a už žádný zápalný granát, co chceme vyhrát, ne? Matěj. Ne. Vůbec na mě nekoukej, vole. Nechci. Já se píchám. No, prostě vyskočit takto. Nic, já jdu rovnou nahoru pro ty, musíme speedrun trošku. Kašlu na ty, co jsou dole. A rovnou ty, co jsou nahoře, protože musíme asi zase brát všechny, jak tak koukám. Rychle, musíme získat nějaký čas. I hear the boomer. OK. Hop, jeden. Boomer down. Já nepoznám, čo to je, lebo on to vyzerá jinak, až to hovorí japonsky, takže já nevím, čo to... Japonsky to hovorí? On je nahoře! Dobrý. Ty můžeš jít úplně ještě nahoru pro ty. Nic, já už tam něco, no, já už tam... No tam nahoře, ty vidíš, je bílé. Já tu jsem nahoru. Tady jde Hunter. Mám jeden. Ne, Hunter! Kde je ten bot, co chodil se mnou? Já jsem já umřu! Žiju ještě! Já myslím, že to... Já umřu, Mati! Ne, už vidím temnotu na konci tunelu! Nice. Takhle to tam fouklu všechno. Házej, Matěj, házej. Proč jsou u mě ty boti? Mám bych ještě zachránit. Ale jenom dva, aby jeden měl, by měl být s tebou, schválně. To se jak dostajem. Krávo.
No, tak, tak to asi ne. Kde seš? Na zlo. Na tom samém místě spadne prostě. Už ne, to je horší ještě. Fakt? Počkej, jak jsi tam dostal? Já musel skočit tam hore. Já ti můžu zvednout na tom místě, Mati. Já spadím dole ještě, pozoraj. Ok. Jak jsi tam dostal, to se ani... skočil. Jak se tam dá dostat, to ani nejde, ne? Já nevím, tak ale jsou tu věci, tak asi to musel se mohli dostat. Já už jenka dělal, to jsem měl celou obíc, víš? Aha. Tak jsem si to zkrátil. Okej, okay, hele, já jdu dát ty. Já si jdu dát healy a tady jsou ještě lékárničky. Oh. Ne, jokej! No. Matěj, neumřeš. Tank. Tank? Mhm. Aha. Zapálil zo? No ale je to slepu. Utíkej! Já tam nemůžu. Jsi na sebi. Dobrý, běžím pro tebe. On jo, ale tebe jsem už dobral. Ty dvě kanistra jsem už dobral. On už je tady někde. Já ne hore, pojedu. On je furt nahoře? Daniel, už jde, už jde, už jde, už jde. Neumře! Já jsem za ním. Dobrý. To dáme. Dělej. Mám mnohem lepší start. Já tě to nevím, tě to dva. Čo, no ty dva? A já jdu ještě nahoru pro ně. Jak se tam dá dostat? Ty to musíš celý obejít? OK, tak to nevím teda. Další tank, jo. Fakt? No, doufám, že ne. Dobrý, musíte nás to nevšlit. Ale nepočujem hudbu. Ale. Takže nepočujem to širokou skud. Sakra, boomer. Jak jsem dostal? Nevím, jak jsem se sem dostal z druhé strany. Já nic nevidím teď. Já se potřebuji dostat nějak nahoru. Jak se tam dostal? A tady se nedá nikam dostat. No já jsem tam skákal, předtím, jak se to nevybalo. Počkej, tady se to dá úplně obejít v pohodě. What? A tady já je Rošel, jak se sem dostala Rošel. Já už vidím, tam ty schody. A ty dva kanistry už jsou při mě, tak jen tam. Ne, nejsou, jak se nejsou. Tam dostat? Já právě že vůbec nevím, jak se tam dostanu. Vyvítahem jedině, vole. No, nevím. Jak mě fakt nic nenapadá už. Je tady hromada bomb, já to prostě vyhážu. Já už to asi vidím, už to možná vidím. Jo, asi už to vidím, jdem tam. Už jsi tam? Asi hej. Okej, okay. Máš za sebou, ooooooo, jockey! Dělej Rošel, ty blbá, střílej! Proč jde po mně ten jockey? Hačím ti to hor, dole. Hazej, já jdu dolů. Tady jsou zombasové. Skočil bych tohle, ale zomrl bych. Ne, Matěj, to vůbec jako to, ne. Tady skočil na ty stánky. A šupnu to tam. On to by tam prežil, reálně. Nice, tak tohle byla mnohem lepší koordinace. Jo, jasně. Jako ty zombíci. Smoker ale... chytil Matěj. Matěj. No. Ty můžeš. Kdyby to tak hory ještě ta věc. Já tam nemůžu. Jaká věc, že tě oživí? Aha, já taky můžu. Ne, kryjte mě, vy debilní boti! Boti, já tě oživím. A kde byla ta věc? Nehore, jak mnou. Zapte to! To jsou takový... Kamo, ty boti jsou úplně retardovaní, zvedni mě! Střílej, Rošel! A ona nestřílí vůbec, ta kráva. Už mám náboje, no, to je paráda. Jsem zobr, přistanku. Já nic, ty vole kámo, ty boti strašně zpomalujou. Jo, přistanku už nebyl. Blbej jockey! Ne, nesmí měl se mnou. Prostě odjít, ne, nech chodí odjít. Jo, tak jo. Bude asi lepší pro mě, Matěj. Odjeli jsme bez Matěje!
Paráda. Na památku Nikon Just Matěj. Ale ten bod byl z hodiny, ale on byl v tom kruhu, takže on jeho to zobral. Zesnulý. Celkový čas kampaně 41 minut. Obtížnost pro pokročilé, počet restartování 1, no to nevadí.